stavostatickou kameru na tomárnici. Ty krásu, ty jsi, chlape. Mi přijde, že je nějaká špatná energie. Čus lidi, já vás zdravím, vítejte u tohohle nového videa. Rozhodl jsem se, že na tento hřbitov půjdu vyšetřovat sám. Chtěl jsem vyzkoušet experiment, jak budou reagovat entity, když na tomto hřbitově budu vyšetřovat sám. Jsem zvědavý dneska, co se povede zachytit, co se projeví. Lidi, já to teďka budu trošku projít. Tady z té strany. Zatím je docela klid tady. To bylo za zvuky. Slyším nějaký divný zvuky. Hej, co to je? A teďka zapnu EBMF-ko a výkyv elektromagnetického pole. Jo. Jak vidíte, je na nula. Tak to zkusíme projít. Tady je docela chlad.
nějaký takovýhle hrob. O, tady další. O, ten je pěknej. Tady je obrovský. Tady mi přijde, že je nějaká špatná energie. Tady zkusím takhle položit to MMFko. Jo, tady je takhle položený, uvidíme. A zkusím rovnou udělat EVPčko, EVP záznam. Začíná to tady být docela strašidelný. Zapl jsem EVPčko a zkusím rovnou udělat nahrávku i přitom tady. Čau lidi, já vás zdravím, vítejte u dnešního vyšetřování. A rovno tady teďka to obcházím a zkusím tady udělat záznam EMF a záznam EVPčka. Zkusíme, jestli se nám povede nahrát nějaký hlas. Takže jdem na to. Tak já si zkusíme se zeptat. Hele, vyplo nám to EMFko. Tak já ho zkusím hnedka nahodit znovu. Ale zvuky. Je tu někdo se mnou? Můžeš mi dát znamení? Můžeš se projevit? Pokud tu někdo se mnou je, můžeš mi dát znamení? Můžeš se projevit? Přišel jsem v míru. Chtěl bych se akorát s tebou spojit a promluvit. Ale začal by zvláštní klid. Ale lidi, je to tady docela creepy, jo. Je tu někdo se mnou? Pokud ano, můžeš přijít za mnou a navázat se mnou komunikaci? MMF-ko nic nezaznamenalo. Tak dáme sem MMF-čko, zkusíme dát takhle sem. To MMF-čko se teďka dá takhle sem a uvidíme, co se povede. Ale. Lidi, začíná to tady být docela pěkně strašidelný. Začíná být neklidný. A před chvíli jsem slyšel takový divný zvuky, tak nevím, jestli se to na to MMF-čko nahrálo a vyplo mi to MMF-ko, tak uvidíme. Je tu někdo se mnou? Můžeš mi dát znamení?
Můžeš se projevit? Cítím takový divný pocit. Buď divný, jako kdyby tam viděl postavu, ale nejsem se pojistý, uvidíme. Co to bliklo? No už to začíná pěkně, tady byl strašidelně. Jsi tu se mnou? Můžeš promluvit do tohle přístroje, prosím? Můžeš mi dát znamení? Slyším za sebou takový divný zvuky, to je jako tady, to už tady začíná pěkně být zajímavý. Tady slyším divný zvuky. No, začínám být nervózní pěkně. Je to jedno se mnou? Můžeš promluvit do tohohle přístroje, co teďka držím v ruce? Můžeš se mnou navázat komunikaci? Můžeš mi dát znamení? Je tu někdo se mnou? Dáš mi znamení, projevíš se? Pokud tu se mnou, můžeš přijít za mnou, ke mně? Můžeš se projevit? Lidi, kdybyste náhodou něco viděli za mnou nebo přede mnou, co jsem já nezaregistroval, hoďte mi to prosím do komentáře. Děkuju. No jako začínám tady mít docela pěkný blbý pocity. Je tu někdo se mnou, kdo by si chtěl promluvit? Dáš mi znamení? Hele, jo. To je tady sebe takovýhle velký pavouk, ty blá, aktivně, je to jako blázen.